Narodil se v Košicích, vyzkoušel velkou řádku sportů, kde získal své pohybové schopnosti. Závodně tancoval společenské tance a posléze se stal i rozhodčím. Vystudoval VUT v Košicích, strojní fakulty obor management řízení. Již při tomto studiu byl součástí několika amatérských divadelních souborů, až nakonec získal angažmá v divadle Jonáša Záborského. Po získání inženýrského titulu složil úspěšně talentové zkoušky na katedru nonverbálního divadla na pražské HEMU, kde studoval pod vedením Borise Hübnera a Ctibora Turby. Jako student prošel rukama i zahraničních umělců jako například Daniel Gulko nebo James Donohan, se kterými pak i profesně spolupracoval. Po absolutoriu se stal tvůrcem na volné noze a pedagogem na své mateřské katedře. Je ženatý a má 3 děti. Hovoří nejen slovensky a česky, ale také rusínsky, rusky, anglicky a jako mým jakkoliv.